vypadá blok, je 15 nebo jako co? Inbound view. Jak přesně počítáte rojku? Niečo medzi tendrom a upsellom. Marketing je vlastně tady všude a jste to vy a jsou to lidi, kteří sedí vedle vás. Prostě tweetuješ proto, abys měl tweety a abys měl reach. Keď si robiť umenie, chod do galerie. 600 000 kliků a 350 followerů denně. Najednou nemáš tu moc, najednou nesedíš na tom budgetu, prostě není to vidět v té televizi, vlastně nevíš, co máš dělat. To je velký shit, tohleto. Teď možná se zeptám trochu svých hlavy. OK, pojď. Demarketing s Pavlem Šímou. Zdravím všechny ty, co mají rádi marketing, ale už jim leze ušima marketingový bullshit. Demarketing si dal závazek, že vám do každé epizody bude vodit špičkové markeťáky, kteří něco v Česku nebo i ve světě už dokázali, a taky, kteří jsou ochotní hovořit velice otevřeně a, jak jsem říkal, bez bullshitu, což Roman Maco, marketingový ředitel KPMG, a můj dnešní host rozhodně splňuje obojí. Před natáčením rozhovoru jsme se s Romanem potkali naposledy na předávání českých cen za PR. Zatímco já jsem odtamtud odcházel s jedním umolouseným 3. místem, trapas. Roman byl jednou z hlavních hvězd večera. Nejenže seděl v porotě, ale získal tam ocenění hned 3 a z toho 2 speciální, která nikdo jiný toho večera. Za získání srdce poroty a za odvahu jít proti proudu, ať už to znamená cokoliv. Mimochodem, na tuto kampaň, stejně jako na odkazy na vše důležité, o čem s Romanem hovoříme, se později můžete podívat v show notes. Ale zpátky k věci. Skvělé kampaně nejsou jediný důvod, proč tady Romana dnes mám. Vystřídal už několik křesel marketingového ředitele. Působil v GE Money, České spořitelně, v Social Bakers a nyní KPMG, abych vyjmenoval ty nejpodstatnější. Už v tom má poměrně rutinu a co je skvělé pro vás, prozrazuje postupy a tipy, co vše se musí udělat, abyste v této roli marketingového ředitele mohli být úspěšní a vůbec se k realizaci těch skvělých kampaní měli šanci dostat. Čili konkrétně, co jsou první věci, které se dělají po příchodu do nové firmy a jak si jako nový marketingový ředitel rychle získat podporu top managementu firmy. Jak přebudovat marketingový tým, včetně toho, jaké to je propouštět lidi ze svého oddělení a jak správně na to. Proč uchazeči o zaměstnání v Romanově týmu musí jako součást přijímacího pohovoru prezentovat před jejich budoucími kolegy. Jaké marketingové lekce se Roman Maco naučil v Social Bakers od Honzy Řežába a jak může potažmo staletá globální firma KPMG profitovat z know-how mladého českého startupu. Do třetice se s Romanem bavíme o tom, jak se dělá B2B content marketing, který generuje reálný biznis. Čili ne takové to, že si založíte page na Facebooku a blog. Podíváme se pod pokličku do Social Bakers i do KPMG. Konkrétně uslyšíte, jak se dělá úspěšný firmní časopis, který přináší zobchodovatelné lídy. Proč je lepší netajit své know-how, ale naopak ho dávat ven a zdarma. Jak se prostřednictvím dobrého content marketingu vymanit z područí a libovůle tradičních médií. Jak se svým obsahem lehce dostat k 12 000 předplatitelů ekonomů. Nebo jak udělat knížku, kterou vám budou klienti i zaměstnanci rvát z rukou po stovkách. A nebojte se, ačkoliv je Roman fakt borec, tak zjistíte, že ani ve firmě jako je KPMG nemají všechno špídlich nýdlich, takže budete svědky velkého doznání. Pozor, v KPMG nemají dokonale nastavené sledování návratnosti marketingových investic. OMG. A kdo čeká něco super actionable, vydržte určitě až do konce, protože prozradím odkaz, kde si můžete stáhnout přesnou podobu dotazníku, který Roman rozeslal 50 klíčovým stakeholderům v KPMG, když nastoupil jako nový marketingový ředitel. Pokud jste v podobné situaci nebo doufáte, že v ní někdy budete, doporučuji stáhnout, uložit na hard disk a použít, až přijde ten správný čas. Je to ve Wordu, má to pár kilobajtů, to zvládnete. A teď už, přátelé, bez dalších zdržovaček, Roman Maco. Romane, ty jsi celý život pracoval v B2C firmách, dělal si třeba v České spořitelně, v GE Money Bank a pak si z mého pohledu poměrně odvážně přeskočil do B2B a to rovnou do Social Bakers, což ještě bylo hlavně třeba z offline do něčeho, což je bytostně online. Byl to pro tebe šok, nebo jak si to vnímal? Nebál ses? Tak jako bylo to nový prostředí. Já jsem samozřejmě vždycky
chtěl dělat jakoby ve firmách, které dělají B2C, protože mě to přišlo hrozně sexy, přišlo mi to jako, že točíš ty televizní reklamy a prostě pak je to vidět, tamhle jedeš domů, prostě babičce ukážeš, hele, tam jsem zrovna stál, když se tady to točilo, jo. Takže to mě bavilo vždycky takové jako ty velké značky, ale ve finále, a jakoby B2B pro mě bylo něco, co jako vůbec nikdy jsem nezvažoval, nechtěl, jako nezajímalo mě to prostě. Jo, bral jsem to jako takovou druhou ligu. Mm-hmm. No a pak přišla příležitost vlastně startup, Social Bakers, já jsem v té době zrovna byl volný, takže jsem do toho jakoby rychle naskočil, moc jsem se nerozmýšlel. Ani jsem tam nevěděl přesně, co mě čeká, jo. Že se neobával? Ne. Jako věděl jsem prostě, že je to o něčem jiným, věděl jsem, že jako spousta zkušeností, které mám, tam asi nezúročím, ale na druhou stranu, když se na to zpětně koukám, tak to byla jako skvělá zkušenost, že nebejt té zkušenosti ze Social Bakers, tak nejsem teďka tam, kde jsem. No víš, proč se na to ptám, protože spousta marketérů i dobrých marketérů, kteří pracují třeba i na vedoucích pozicích ve velkých firmách, tak se bojí té změny. Jo. Bojí se jít třeba, víš, že oni už pracovali v jednom e-shopu a tam byli úspěšní, tak ještě OK, možná jsou schopni přijít do dalšího e-shopu a prostě do něčeho, co je jim hodně podobné a příjemné a známé, ale takovýto velký krok do neznáma se spousta lidí bojí udělat, takže ty jsi s tím byl v pohodě nakonec. Ale ono ve finále já zjišťuju, že prostě ten marketing je stejný. Je to o tom prostě pochopit, co chce ta cílová skupina, jaký je ten insight, a prostě dát jí to v nějaké formě, ať už je to prostě 30 vteřinový televizní spot, nebo je to prostě 12stránková studie, která prostě zkoumá něco do jako velkého detailu. Jo. Takže jako já si myslím, že se dneska stírají i hranice vlastně nejenom mezi B2B, B2C marketingem. Jo. Ono se dneska říká, že to je jako P2P, že to je jako people to people, že ve finále jako komunikuješ jako k těm jednotlivcům, takže jako jestli to děláš prostě nějakýma mass médiama, nebo to děláš prostě nějakým jako vyzobáváním konkrétních věcí, cílíš jako velice cíleně na konkrétní lidi, tak je to jako úplně jedno. A druhá věc je, že se stírají i hranice mezi jako jednotlivými marketingovými disciplínama. Já jsem teďka už byl po druhý na PR summitu, dokonce pozvaný jako řečník. Já jsem PR životě nedělal, ale vůbec nevím, jako, o čem to je. A to jsi měl celkem úspěšnou, jsem slyšel. Jo, tak jako líbilo se to, já jsem měl radost, že to lidi bavilo. Ale i tam jsem říkal, že se to dneska jakoby hrozně stírá, je to prostě o komunikaci, je to o marketingu. Jo. Dobře, ale přece jenom, když jsi přišel do Social Bakers nebo do KPMG, tak to muselo být něco jiného, než ta spořka. Takže co byly ty hlavní rozdíly, když jsi přišel? Jako z čeho jsi byl všel? Jo. No tak jako první je, že nemáš skoro žádný budget. B2Bčku prostě jako jedeš jako v úplně jiných dimenzích, úplně v jiných částkách. A to připadá chudší najednou. No jasně, najednou nemáš tu moc, najednou nemáš jakoby, nesedíš na těch jakoby penězí na tom budgetu, neděláš ty velký kampaně, prostě není to vidět v té televizi, jako vlastně nevíš, co máš dělat. vůbec netušíš, ale ve finále jako ten velký rozdíl, který jsem tam zavnímal, je, že když jsi prostě v tom marketingu, kdy prostě komunikuješ k masám, tak jedeš prostě jako, já nevím, 3 kampaně za půl roku, jo. A v podstatě 2-3 měsíce vymýšlíš, lobuješ ve firmě, vyrábíš prostě koncepty, testuješ to a pak je z toho ten 30 vteřinový spot. Když to v tom B2Bčku, tam jedeš jako ze dne na den, bych řekl. Tam jedeš prostě jak v médiích. Tam prostě musíš každý den něco publikovat, komunikovat. Jo. První, co bylo, tak jsem chtěl udělat plán komunikace a Honza Řežáb na mě koukal a jako říkal, jako prostě jako ne, to jako plán jako si dělej jako na den. takže to byly změny prostě, no. Ok, když jsi věděl Honzu Řežába, jaké byly nějaké další marketingové lekce, které jsi od něho naučil? Že Honza Řežáb je člověk, který už před svou 30 založil firmu, se kterou získal $34 milionů investice, která je jedním z nejtěsnějších partnerů Facebooku v tom analytickém prostředí. Co se od něho naučil? No, jednak právě to zaměření na to teď a tady. Jo, prostě dělat ty věci hned, jak ten nápad přijde, zrealizovat ho, protože ono nevíš, zvlášť když teda seš jako
social bakers byl ještě úplně v novém biznesu, takže tam nevíš prostě, co, jak bude fungovat, co bude mít největší efekt, co přitáhne nejvíc čtenářů, zákazníků. Takže musíš zkoušet. Takže je to hodně o testování nápadů. Je to o generování hodně nápadů, je to o tom je zkoušet vyhodnocovat. Na druhou stranu, tady to je strašný průšvih prostě na řízení týmu. Protože to, co on dělal a to, co samozřejmě ty lidi frustruje, je, že se každý den mění priority. Jo? Teď jsme byli prostě zaměření na článek a video, druhý den prostě se jako jel jiný nápad, konference, něco. Takže prostě tady to je šílený. Není to trošku inherentní vlastnost startupů, úplně jakýchkoliv? Asi jo. Jako nemyslím si, že to je jeho jakoby styl, asi se to objevuje i jinde. Mm-hmm. Social bakers dělají podle mě hodně obsahu. Je to taky něco, čím se odlišují, nebo k čemu si tam přičuchal? Hele, je to čistě obsahový marketing. Jo. Je to vlastně něco, co já jsem nikdy nedělal. I když ona vlastně, i ta reklama v té televizi, ten 30vteřinový spot je obsahový marketing, akorát se to tak neříká. Že? Ale v tom Social Bakers to bylo čistě o tom. Tam vlastně já jsem měl mimo jiné na starosti blog, což jsem si jako říkal, ježišmarja, blog, jako je 15 nebo jako co. ale jako ten blog měl neuvěřitelný jakoby zásah, jo, hrozně čtenářů, opravdu jakoby thought leadership, velice sofistikovaný články, analytika, měl jsem tam na to prostě jako hodně šikovný kluky, co psali. Takže to bylo hodně o obsahu a ten obsah se ale objevuje jakoby ve všem, co děláš, jo. Ono dneska se říká obsahový marketing, digitální média, sociální sítě, jo, a pak jako teda firma udělá blog a nastaví si profil na Facebooku a myslí si, že má jako odškrtnuto. Ale on ten obsahový marketing se prostě musí dělat jakoby ve všem vlastně, co děláš. Jako dneska službu neprodáš na tom, že budeš mít prostě letáček, 20 bullet pointů a 4 telefonní čísla včetně faxu, jako vysvětlenou službu, no to nejde, že jo. Takže prostě ve všem, co ten marketing dělá, tak musí být prostě nějaká hodnota, kterou vlastně ty předáváš těm lidem jakoby zdarma. Jo? Ať už to bylo v Social Bakers, to byly prostě různý návody, jak měřit, jak vyhodnocovat, který content prostě má jaký vliv na engagement a tak dále. V KPMG je to zase prostě, že komunikujeme věci, jako jsou prostě typy na získání dotací z Evropské unie, jo? Nebo prostě nějaký změny daňový a tak dále. Což je v podstatě něco, co jakoby si i lidi v KPMG někteří jako říkali, ježišmarja, to by přece komunikovat jako chceme, ale jako jako už jako službu. takže tady to je rozdíl. No. A ještě dalo by se říct, že KPMG dneska profituje z toho, co se naučil ty vlastně v relativně malém startupu. Jako já to nechci jako takhle úplně posadit do roviny, že by to nefungovalo, kdybych tady nebyl, ale určitě jsem vlastně přinesl tu techniku marketingu. Jenom mi přijde zajímavé, že KPMG, která je tady dlouho, vlastně od začátku České republiky, 25 let. A KPMG Global, nevím, jak je stará, to ty budeš vědět lépe, ale asi 100 let, 150, nějak tak. A že jsem měl co učit v marketingu od startupu, který tady ještě třeba před 5 lety. No, ale tak já si myslím, že to je zcela legitimní, jo, protože samozřejmě ta firma, která je tady prostě 100 let, tak má ty principy nastavený úplně na něčem jiném. Ty zákazníky prostě získávala jiným způsobem. Ten startup se najednou musí naučit pohybovat v prostředí, který je jiný a začíná vlastně z nuly, takže si prostě osvojuje techniky, které jsou aktuálně teďka daný teď, když to ta firma si sebou nese nějaký stigmata prostě té minulosti a jede v zajetých režimech, i když už tady jsou nové možnosti a příležitosti. A teď já neříkám jako všecko starý vyhodit a dělat jenom ty nové věci. Ono se to musí jakoby kombinovat a musíš se i podívat na to, jestli některé ty věci, které jsi dělal do posud, stále mají smysl, nebo ne. I když je pravda, že když jsem přišel, otevřel jsem dveře, vypadly na mě tady ty letáky a brožury, tak jako jsem jim odvez někam do sklepa a říkal jsem, že musíme to trošku zdigitalizovat, takže to jsme jako udělali jako změnu. No. A jak vypadal takový leták, když jsi přišel? No ale bylo to, jak jsem říkal, prostě 20 bullet pointů a každý ten odstavec začínal stejně a to bylo, s čím vám můžeme pomoci, dvojtečka, jo. a jo, jako dobrý prostě, no já si myslím, že dneska už to prostě takhle jako se dělat nedá, no.
Co by ti mimochodem řekli Social Bakers, kdybys tam přišel a začal jim třeba tvrdit, že si chceš koupit nějaké reklamy nebo že chceš rozjet nějakou velkou reklamní kampaň? Jak bys tam pochodil? No, jako já jsem zkusil tam prostě pár věcí outsourcovat, třeba nějaký video, takový ty explanátory video, jak se dělají, že prostě jako nějaká animovaná grafika, ti vysvětlujou, no a to hrozně zdrchali kluci, který tam vlastně jako dělali motion grafiku a uměli to hrozně hezky, akorát oni na to neměli čas, protože primárně se zabývali vlastně designem produktů, jakoby takových, to znamená těch frontendů a těch user experience věcí. A já jsem vždycky jakoby na to videjko hrozně dlouho čekal, no ale jako tam jakoby kupovat si prostor, ne, spíš jakoby vlastní, anebo PR, takže jakoby zasloužený, ale jako koupit si někde jako nějak, jako to by se ani k těm tý cílovce nedostalo, že ty fungují jako na online. Možná jako, když se třeba promuje event a prodáváš lístky, no tak ano, tak děláš jako, a děláš samozřejmě, jako primárně platíš prostě jako PPC reklamu, platíš za visibilitu jako v tom internetovém prostředí, to jako ano, jo, ale kupovat jakoby nějakou inserci, billboardy, ne, to ne, to v tom B2Bčku tady toho typu určitě nefunguje. V KPMG jsme teďka měli tady třeba billboard, jo, protože jsme chtěli komunikovat nějakou jakoby jednoduchou message výročí 25 let, to si myslím, že dávalo smysl, ale taky to neděláme moc často. Takže dalo by se říct, ty jsi několikrát na to narazil, když se pojáme na to prismatem těch konceptů paid, owned a earned media, že v tom B2Bčku anebo v těch moderních startupech je více těch owned a jo, earned. No určitě. Tak jako jednak za začátku na to nemáš prachy, takže ti nic jiného nezbyde, než mít ty své. Máš docela zajímavý story, takže to jsou ty earned, to jsou ty zasloužený. A jakoby prostě jako kupovat si někde prostor, který vlastně se i strašně blbě hodnotí, jestli teda ti to něco přeneslo, teď mluvím zase o tom jakoby offlineovém prostoru, tak to ne, to se nedělá, no. Neviděl jsem to moc. Ty jsi ještě zmínil, že jste dávali spoustu obsahu ven zadarmo. Spousta firm se toho ještě dokonce dneska bojí. Říkají, pro boha, jako já tady nemůžu říct to naše know-how, jako dát ven, 10 let jsem ho tady budoval. A hrozně se toho bojí a potom ta jejich komunikace je taková plitká a nějaká. Já jsem naopak zastánce toho, že všechno má jít ven, dokonce jednou jsem třeba zvažoval, že bychom celou firmní výkinu jako dali veřejně jako na internet, aby lidi viděli, jaké know-how máme a že stejně konkurence se od toho moc nenaučí. Respektive jako něco si přečíst, něco úplně jiného, než jít a exekuovat to. Takže já jsem opravdu zastánce toho, že všechno, co vím, dávat ven, abych se stavil do role toho thought leadership lídra, jak ty říkáš. Ale kde z tvojí zkušeností se má nakreslit ta linka? Je to skutečně opravdu všechno? Já chápu, že u Social Bakers je to asi snadné, protože veškerý content jde ven, ale placená je ta platforma. No, ale když spojáme do konzultačního biznisu, jako je KPMG, tak tam už to možná není tak jednoduché. Takže kde se kreslí ta linka, jaký obsah, jaké know-how se ještě může dát ven a co už se musí potom, na čem už se musí kapitalizovat? Tak jako samozřejmě dáváš prostě ven to, co lidi zaujme pro to, aby chtěli ten zbytek a ten zbytek je vlastně už jakoby tou službou. Jo. Takže nevím, kde je ta hranice. Je to prostě u každého projektu, u každé služby trošku jiný. Jo. Teď jsme třeba dělali ty dotace z EU, tak jakoby ten můj prvotní návrh, pojďme udělat prostě vyloženě publikaci, která bude vysvětlovat, jak ty dotace získat, co prostě musíš udělat, jak musíš mít nastavený ve firmě procesy a tak dále. Tak první, co bylo, tak vlastně mi jakoby ten můj interní klient jako řekl, ale to je to, co už jako chceme prodávat. No tak jsme kousek ubrali, ale ve finále to bylo jakoby napsaný tak, i ten seminář, který se potom jako dělal, tak to bylo napsaný tak, že ten zákazník stejně jako na konci, na té poslední stránce jako zjistí, že je to poměrně složitý proces, na který je lepší si teda někoho vzít. Jo. To je pravda. My jsme v naší agentuře taky zjistili, že i když napíšeš článek, který je how to a je dlouhý, a přesně bod po bodu ti vysvětluje, jak si máš danou věc udělat, takže už vlastně toho konzultanta potom k tomu nepotřebuješ. Tak stejně jsme nakonec zjistili, že ano, velká většina lidí půjde a udělá to podle tvého how to článku a tím pádem ti nezaplatí. Jenže to jsou lidi, kteří by ti stejně nezaplatili, protože na tebe nemají. A ti, kteří si už těch peněz váží, nebo mají ty budgety, tak ty nemají časy to sami implementovat, že ti za to zaplatí. Takže ono to nakonec ani nevadí, že
si sám na sebe trošku kanibalizuješ, protože ti lidi by ti stejně pravděpodobně nezaplatili. A já si myslím, že bez toho ani fakt nezískáš tu pozornost. Ty potřebuješ prostě dávat ven obsah, který má nějakou přidanou hodnotu, a to ten letáček o těch 20 bullet pointech vysvětlujících, čím vám můžeme pomoci, prostě není. To určitě není. Ale mě hrozně zajímá, ty pracuješ teď už rok a půl jako marketingový ředitel KPMG, což je, co neví, jedna z té velké 4 auditorských firm. Globálně zaměstnáváte 152 000 lidí, v Česku je to asi 800 a máte obrat okolo 1,4 miliardy. Mě vždycky zajímalo, jaký má KPMG vlastně business model. No tak v podstatě my nabízíme 3 základní služby. Jedno je audit, což tvoří necelou polovinu vlastně našeho obratu. A ta druhá půlka se dělí mezi daně, legal a advisory, jakoby klasický management consulting a risk consulting. To jsou typy služeb. To jsou typy služeb. A potom vlastně máme sektory, kterým ty služby nabízíme. 3 největší sektory, které od nás vlastně odebírají tyto služby, tak jsou finanční sektor, což jsou banky, pojišťovny, a je to energetický průmysl a je to real estate. Jo. Takže takhle vlastně máme členěný biznis a business model, vlastně ptáš se na to, jakým způsobem získáváme zakázky? No, kdo vám za co platí a kolik vám platí? No tak kolik nám platí, to si od nás budeš muset něco objednat, abys to zjistil. Ale kdo, no tak jsou to samozřejmě firmy, jsou to jakoby ten audit je primárně vlastně služba, kdy bys jakoby pro majitele společnosti měl ověřovat vlastně stav fungování té dané společnosti. Některé firmy musí být auditovány ze zákona a tak dále, takže prostě objednávají si nás, většinou je to jako management, je to prostě vedení firem. U toho daňového poradenství tam teda můžeme jít i jakoby na úroveň třeba jakoby menší firmy, už to nemusí být jako velký korporace, většinou to je prostě nějaký šéf financí. A co se týká management consultingu, tak tam to prostě může jít přes šéfa marketingu, šéfa IT, šéfa HR, tam ta šíře je jakoby ještě o něco širší. A způsob, jakým v podstatě ty zakázky chodí, no tak samozřejmě jsou výběrová řízení, které se účastníme. Některé klienty máme vlastně v té formě toho networku KPMG globálního, takže když se prostě dělá, já nevím, nějaká značka globálně, tak ji děláme i tady. Takže vám to padá z nebe. No, jako velkým reklamkám třeba. Ne, není to úplně tak, jako ta doba se změnila. Dřív údajně, já jsem tady samozřejmě ještě nebyl, tak těch zakázek jakoby zvenku bylo víc a stačilo to na to, aby ta firma jakoby byla úspěšná a velká. Dneska mnohem víc se zaměřujeme právě na to, aby jsme lokálně jakoby získávali zakázky bez ohledu teda na tu mateřskou firmu jenom. Jo. Samozřejmě ten marketing by k tomu měl přispět. Měl by prostě komunikovat to, co firma dělá. Prostě chceme teďka víc se zabývat třeba case studies. Já si myslím, že pro firmu našeho typu, pro firmu, prostě, která dělá služby, které jsou nehmatatelné, není to něco, na co si prostě může šáhnout, tak je úplně úžasný to popsat právě formou nějakého konkrétního caseu, jo? Když si prostě někomu něco vyřešil. Jaké firmy jsou pro vás zajímavé? Dá se to říct třeba od nějakého obratu nebo velikosti? Tak jako zaměřujeme se na ty jako největší hráče, na trhu se dá říct, ale ta doba je dneska taková, že vlastně se to trochu i změnilo po té finanční krizi, že jakoby do toho našeho sektoru se dostávají menší firmy, my jakoby oslovujeme i firmy jakoby menší, ale primárně to jsou prostě jakoby firmy s obratem, já nevím, prostě třeba jako kolem miliardy roční. Těch moc není teda u nás, co? No jako není jich málo. Jo. Takže, ne, ono skutečně, když se na to podíváš, to jako může být, já nevím, firma prostě o 150 lidech, to je jako, já nevím, když je to prostě třeba, já nevím, stavební firma nebo taková výrobní firma, to jako miliarda zase není tak jako by obrovský číslo, nemusí to být jenom jako velká fabrika prostě. No. Takže ty si přišel do KPMG v situaci, kdy třeba těch zakázek z externa ubývá,
řekněme, že jsou prostě trošku horší časy. No, pak se dařilo. Já jsem vlastně přišel jakoby a firma vždycky byla úspěšná, vždycky prostě se jakoby firmě dařilo a jako patří v Big Four jako k té špičce. Ale jakoby já jsem přišel vlastně v době, kdy ten vlak je skvěle rozjetý a vlastně i managing partner, když jsem se s ním bavil, tak jako říkal, hele, jako chceme si prostě udržet tu vedoucí pozici, chceme prostě, aby nám jakoby do budoucna neujel vlak. O to šlo jakoby nastavit tady ten marketing tak, jak by měl fungovat dalších 5-10 let. Jo. To bylo tvoje zadání, když jsi přišel. V podstatě ano. No a co třeba byly první kroky, které jsi podnikal? No tak já jsem se za začátku... Ale možná nejenom tady, protože ty už si těch pozic vystřídal celkem dost, tak možná můžeš trošku zahloubat a říct, co jsou vždycky ty typizované věci, které třeba v prvních měsíci, 2, 3 musíš udělat, abys to nějakým způsobem dal na nohy nebo dokupy. No tak jako vždycky si děláš analýzu poměrně detailní, podíváš se prostě na to, co se dělalo, jaký to mělo výsledky, podíváš se prostě, jak to dělá konkurence, jak to dělá ve světě, vyspovídáš lidi ve firmě, ty klíčový stakeholdery, prostě vezmeš jako různý úrovně, aby si měl tu mozaiku poskládanou prostě ze všech možných úhlů a aspektů. Já třeba si dělám jako vyloženě survey, že prostě rozešlu dotazník prostě na, já nevím, 50 lidí v té firmě, seberu si zpětnou vazbu na to, jak marketing funguje, co by chtěli změnit, co by chtěli zachovat, vyspovídám prostě lidi v týmu, popovídám si prostě s lidma z médií, pokud znám někoho konkurence a je ochotný se mnou podělit, tak i to je ta cesta. No a potom vlastně z toho udělám nějaký závěr. Ono se tam vždycky něco objeví, že když prostě něco analyzuješ, tak na něco přijdeš. takže prostě ono se tam něco objeví, prostě uvidíš nějaký bílý místa, zpracuješ to prostě do nějakého srozumitelného 2slajdového návrhu a s tím prostě oběhneš vedení a necháš to odsouhlasit a jedeš a pak to realizuješ. Takže ale první 2 měsíce nepracuješ, jenom si... A jo, tak to právě to je ten největší oříšek, že vlastně ty jako, a to je fakt těžký, ty vlastně nastoupíš do nového prostředí a teďka to prostředí je zvyklý nějakým způsobem fungovat. Mm-hmm. Jo? Nestalo se mi, že bych přišel někam, kde by jako nebylo nic. Jo? Takže vlastně ty musíš teďka pokračovat v tom, jak to tam jelo a do toho nosíš ty nové věci. Takže tě prostě tým jako nesnáší, protože tam házíš lopatou prostě řadu úkolů, ale nevidíš vlastně to, co oni mají na sebe navázaný historicky, takže jsou prostě přehlcený teďka, ale ty potřebuješ udělat tu změnu, jo? Takže samozřejmě jako tady tím někdy i dojde vlastně k odpojení od něčeho, co tam jako dřív bylo, nějaký proces, jako vždycky jsme dělali tady tu brožuru, vždycky jsme dělali tady ten event, jo. No tak prostě, když jako tam jako zajímavý je, že když prostě některé věci přestaneš dělat, že nikomu nechybí. A to je většinou ten moment, kdy ta změna nastává, protože tam teda získáš prostor na to začít dělat něco jiného, něco nového, anebo ty věci, které jsi dělal, ale děláte jinak. I to je, si myslím, strašně důležitá součást změny, jako je vlastně zachování nějakého stávajícího stavu a jenom to prostě někam posunout. O kousek, nemusí to být moc, jo. Teď jsme třeba rebrandovali firmní časopis. Prostě každý si řekne, firmní časopis s vámi taky nefunguje, co s tím, jako dobrý. No ale tady taky byl firmní časopis, akorát jeho problém byl, že ho nikdo nečet. A problém další byl, že do něj nikdo nechtěl moc přispívat. Jo. Vždycky jsme tady honili po baráku prostě lidi, kteří měli napsat článek, se před náma skovávali. My jsme to změnili. My jsme ten časák prostě rebrandovali, změnili jsme název dokonce, aby jsme fakt tou pupeční šňůrou odstřihli od toho minulého. A udělali jsme to natolik atraktivní a tak dobře jakoby distribuovaný, že máme fakt máme problém tam teďka najít prostor pro lidi, co by tam chtěli mít článek z firmy, což je skvělý. A skvělý feedback je zvenku. Takže to byla třeba jedna změna, která nebyla úplně jako otočení o 180 stupňů. Bylo to prostě poladění věci, která už tu byla. Já jsem ten tvůj časák samozřejmě četl. Jmenuje se to Marvik a mám dokonce rozepsaný článek, který se jmenuje Proč byl zavedení Marvika dobrý marketingový počin, ale ještě jsem ho nějak nestihl dopsat a dostanu se k tomu. Každopádně
spousta lidí kecá o content marketingu, je takový buzzword v posledních 3 letech a většinou to skončí, jak si říkal, u toho, že si lidi založí blog a Facebook a tam to jako hyne. A já už dlouho říkám, že content marketing může být jako knížka, content marketing může být event, konference, content marketing může být film, který ti půjde do kina třeba. Jasně. No. To ale stojí hrozně moc práce a málo kdo to dělá. Ty ale všechno z toho, co jsem vyjmenoval, si udělal za ten svůj první rok. Nevím, co budu dělat ten druhý teda, jo? Jako to tam měříš. Udělal jsi časák, udělal jsi knížku, konferenci, mohl bys trošku to popsat, jak jasně. to tomu vedlo. Hele, ta knížka nebyl můj nápad, byl to nápad řídícího partnera, který vlastně tu firmu tady zakládal před 25 lety a chtěl vlastně těch 25 let nějakým způsobem zpracovat, tak aby prostě lidi se mohli podívat na to, co se tady změnilo za tu dobu. A udělali jsme to chytře, udělali jsme to tak, že jsme vlastně nepsali knížku jakoby o nás, o KPMG, náš pohled na věci, to si myslím, že by nikdo nečet. Udělali jsme to tak, že jsme vlastně požádali osobnosti českého biznesu, aby nám v té knížce sdělili ten svůj příběh. Domluvili jsme se s Julí Hrstkovou, s novinářkou z ekonomie, která ty příběhy nazbírala. A výsledek je skvělý. Výsledek je knížka, která mapuje těch 25 let a podíleli se na ní hrozně zajímaví lidi. Jo. Jako opravdu takový contentový masterpiece. Ta kniha dělá jednu ohromnou věc. Jednak je to skvělý materiál pro ty lidi, kteří v ní jsou, takže oni prostě to posílají dál, vzali si jich několik. Dokonce jedna z těch osobností mi volali, jakože 250 těch knížek, že ježišmarja, to jich ani nemáme. To celý základ, ne? No, 1000 jsme jich tiskli a teď tiskneme druhou 1000 už, jo. A on to chtěl dát prostě zaměstnancům jako dárek. Já si myslím, že to je úplně skvělý mít ve firmě, která je tvým prostě klientem, rozdistribuovanou prostě svoji publikaci, nebo svoji, jsme to tak nebrandovali, což je taky hrozně důležitý. Ty prostě v některých těch momentech ten content jako skoro nesmíš brandovat. Ani ten časák prostě jako z toho nesvítí logo KPMG a není to podle brand manuálu. Jo, to doufám, že to dá nevšimnou někde jako v globálním marketingu našem, ale stejně tak ta knížka, tam je prostě jako KPMG velice jako střídně. Je to v podstatě, my jsme jakoby postavili tu platformu, do které ty ostatní přispěli. Byl i takový názor, jak já jsem říkal, hledáme to všem zaměstnancům. Ne, je to nebude zajímá toto. No ve finále jsme dali na recepci knihy, poslali jsme maila a jak říkám na začátku, máme 800 zaměstnanců, dali jsme jich tam 250, protože jsem si říkal, jako ne, každý si třeba změnu, to bylo pryč za 4 hodiny, pak jsem ve výtahu potkal někoho, říkal, ono už teda jsem nestih, takže teďka bude dotisk. Jo. Jak se ta knížka jmenovala? Ta kniha se jmenuje 25 let svobodného podnikání. Jo, a je na webových stránkách www.28příběhů.cz. To, co ta knížka dělá vlastně, je i to, jakože komunikuje, v jaký společnosti se KPMG pohybuje, že? Protože když si podíváš na ty osobnosti, což jsou prostě šéfové velkých firm, tak jako to je dobrá parta, to je dobrá jako parta, v který seš a i pro ty zaměstnance, kteří jsou tady třeba krátce, přišli po škole, jako neznají tu historii KPMG, tak vlastně ta knížka říká, hele, jako tady to je prostě firma, v který teď jsem a tady to je firma, která prostě tady za těch 25 let něco dokázala. Ok, abychom to zrekapitulovali. Problém byl, že tady máš barák lidí, 800 lidí, nějakých konzultantů, kteří produkují spoustu kontentu, ale firma není z různých důvodů schopná ten content dát ven, nebo ho dát ven v čteřové podobě a už vůbec neho doručit do vaší cílovce. A ty si přišel a z mého úhlu pohledu, co si udělal, bylo, že si vzal ten content, který je sexy, ten content, který někoho zajímá, dal si to do hezkých packageů, ať už je to ta knížka, nebo ten časák, a ten se ti podařilo rozdistribuovat. Takže jako to ti trochu blahopřeju, ale tam to podle mě nekončí, protože to, že si to někdo přečte a trošku zavnímá, že to je váš brand, to je hezký brand building, ale určitě za to jako šéfové jako ti nezvídnou.
No, takže takhle, tam... Co je konečný smysl? Rozumím. Je to samozřejmě zaujmout, přitáhnout pozornost, zjistit prostě něco do větší hloubky. Ta knížka je dost imageová, jo. Ten časák, ten jde víc na třeň. Ten prostě komunikuje skutečně věci, kterými se zabýváme v oblastech, v kterých podnikáme. Takže teď třeba v posledním Marviku jsme se zabývali real estate a investice do real estate, předtím jsme tam měli rodinné firmy, ale není to jenom content, který by šel jakoby z nás. Jo? Samozřejmě máme tam prostě články, které píšou naši lidi, máme tam prostě průzkumy, které děláme my, ale zároveň do toho časáku dáváme lidi zvenku. Třeba teďka v tom posledním real estateáckém, tak jsme měli prostě lidi z Rajvky a z jedné developerské společnosti, s kterými jsme dělali rozhovor. A to je další benefit, který já jsem se na začátku ani neuvědomil, že se vlastně jakoby dostaneš k těm lidem, s kterými třeba, jako, já nevím, může být těžký prostě udělat schůzku, protože jsou busy ale prostě jakoby řekneš, hele, máme tady časák, ten čtou prostě C-level lidi jako ve městě, dáme tam prostě prostor, můžeš prostě se tam odprezentovat, i svoji firmu odprezentovat, takže prostě tady to je další jakoby benefit, který z toho máme, že se potkáváme s zajímavými lidmi a já chci jako další věc udělat to, že jednou za půl roku chci udělat setkání těch lidí, kteří v tom časáku byli, jo, a udělat prostě takový event ještě k tomu, což bude další jakoby kousek do té mozaiky. No, ale abych se dostal jakoby k tomu, jaký je ten end benefit. Určitě jeden z nich je to, že teda komunikujeme prostě, co děláme a jsou tam zajímavý data, ale druhý je, že my vlastně ten časák jedeme ve dvou formách. Jedna je onlineová a druhá je offlineová. Normálně prostě tištěná. Tu tištěnou, to je v podstatě reklamní materiál, ale to normálně, já jsem tak rád, že teďka ty letáčky prostě můžu jakoby něčím nahradit, protože to je taky důležitý. Ty lidi byli zvyklí nosit prostě letáčky, jako když jdou na schůzku, no tak teďka můžou vzít Marvika, že jo, což má jakoby větší hodnotu. A máme prostě nějaký distribuční list a v té onlineové verzi dáváme ten časák jakoby zdarma, ale za kontaktní údaje. Takže lidi vlastně, kteří si ho chtějí přečíst, tak vypíšou kontaktní údaje, my to tady zanalizujeme, podíváme se, jestli už jako v databázi máme, nemáme, jak je to velká firma, jestli je to potenciální klient a potom v podstatě je ten krok B, jak s ním jakoby dál komunikovat, navázat kontakt, možná právě nějaký setkání, který může jako zaštiťovat Marvik jako brand, jo, a tam se v podstatě už dostaneš k tomu, že můžeš propojit vlastně ten nový lead, ten získaný kontakt s tím naším člověkem z biznesu, s konzultantem a to už může vznikat prostě nějaká obchodní příležitost. Čili ty jsi v časáku, který nikdo nečetl, udělal časák, který vám přináší nové lídy. No, takhle jednoduše se to asi dá říct vlastně. Ale máme druhý číslo, takže já teďka nedokážu, jestli další otázka bude, kolik teda, jako jsme s tou získali biznesu, no tak tu odpověď nemám, jo. Ale samozřejmě ten cíl takový je. Ono, jakoby to generování těch nových lídů neděláme jenom časákem. Jak jsem tady už zmiňoval, když jsme dělali publikaci, jak získat dotace z Evropské unie, no tak to bylo taky vlastně gateovaný, to znamená, získávali jsme a hnedka z prvních kontaktů tam byly prostě asi 6 poptávek konkrétních po jakoby nějakým cost estimateu a nacenění nějakého konkrétního caseu. Musím se podívat, jestli už jakoby některý z těch 6 byl uzavřený. Ale důležitý je, když jsi v tom B2Bčku, tak v podstatě ty zakázky samozřejmě mají jakoby poměrně jako velkou hodnotu, že jo? Neprodáváš jakoby službu za jakoby nějaký drobný. A to znamená, že když prostě se ti podaří udělat jakoby jednotky zakázek, které přijdou prostě přes ten marketingový kanál, tak se ti zaplatí prostě celá ta investice. No, jako v tom s tebou úplně souhlasím. Já jsem v jedné ze svých podniků taky chtěl udělat knížku jako formu content marketingu a my parťáci tehdy do toho nechtěli jít, protože jako nikdo nám to nechtěl vydat zadarmo, že jo? Takže jsme do toho museli dát minimálně 70 litrů, aby ta knížka vůbec vznikla. A nikomu to nepřišlo jako dobrý nápad, jako vyhazovat 70 litrů takhle z okna. Jenže já jsem jim říkal, OK, to 70 litrů je možná to hodně peněz. Každopádně, když nám to získá jednu zakázku, 1-2, tak podle toho, jestli do toho zahrneme potom jako interní náklady na vypracování té zakázky nebo ne, tak se nám to jako vrátí. Už po té první nebo po té druhé zakázce jako minimálně. A
nakonec se to ukázalo jako po 2 letech jako pravda. Takže já v tomto naprosto souhlasím. A to je teda způsob, jakým aktuálně marketing KPMG pomáhá biznesu KPMG. Přinášíte lidi a obchodáci si je potom můžou zpracovávat. Tady to je ta finální fáze, do které bych se rád dostal. Ještě tam jako nejsme. S některýma lidma z biznesu v podstatě už tady ten systém realizujeme. Pro některý to zajímavý není, někteří to teprve jakoby zkouší nebo jako zjišťují ty možnosti. Takže jako tady to je prostě věc, kterou by jsem chtěl do toho marketingu pevně zakotvit, ale samozřejmě vedle toho děláme jakoby i takovou tu klasiku v uvozovkách, prostě PR, že jo, prostě komunikujeme s novinářema, poskytujeme prostě rozhovory, komentáře, vydáváme studie, ne všechny věci jsou jakoby nastavený, takže sbírají ty kontakty, jo. Některý prostě jsou třeba cílený i na to, aby udržovali ty naše obchodní partnery jakoby engaged, znamená jakoby zapojený vlastně do toho, co my děláme. Já jsem si teďka třeba udělal analýzu, kdo vlastně z našich jakoby klíčových klientů, a teď jakoby na straně těch klientů jsou třeba desítky jakoby lidí, s kterými jakoby chceme udržovat kontakt, tak jako s kým vším jsme v nějakém pravidelném kontaktu, jakoby marketingovým, kdo dostává prostě nějaký zajímavý informace, pravidelnou formu třeba newsletteru, kdo je zvaný na semináře, na konference. Zjistil jsem, že tam CRM-ku všechno, ne? Jasně. A jako zjistil jsem, že tam jsou mezery. A když jsem se bavil s lidma z biznesu, tak oni řeknou, hele, tady to jako mi přijde fajn, aby ty lidi byli opečovávaný z naší strany, že když to nebudeme dělat my, tak budou otvírat prostě komunikaci konkurence a ty se tam budou jakoby ukotvovat v jejich hlavách a to nechceš, jo. Takže nejde jenom o zisk toho lidu, ale i o přesně tak. Nějaké ohřívání průběžné. Přesně tak. Nebo v mezidobí mezi 2 zakázkami, abyste ho pořád měli in the loop, jak se říká. Že ty si nejenom nastavil nějaký proces, jak si generovat lídy, ale pak si musel lída ještě si nastavit ten proces, jak se z těch lídů to potom dostane na obchod a jak se to bude zpracovávat. Jako tady bylo rozšířeno pole působnosti. No jasně, tak ale to si myslím, že do toho B2B marketingu patří, jo, jako dneska už jako ten název direct marketing tolik jako neslýchávám, ale to je v podstatě ono, že máš prostě nějakou databázi kontaktů, máš CRM, máš prostě kampaně, který tady tím kanálem jedeš, ale dneska už jsou na to i sofistikovaný softwary, který vlastně většina z nich začalo jakoby nějaký e-mailingový software na vlastně hromadné rozesílky, který potom umožňuje vyhodnocovat prostě click-through ratey, open ratey a tak dále, ale vlastně tady z těch softwarů se staly poměrně robustní nástroje na marketingovou automatizaci, který spoustu věcí už dělají sami a jako hrozně to pomáhá tomu marketingu. My jsme v podstatě tady ještě jakoby v úrovni, kdy jako teprve objevujeme, který třeba ten nástroj by pro nás byl jako ten optimální, protože třeba v Social Baker jsme používali Marketo, což je takový jakoby jako vlajková loď, bych řekl, tady těch systémů, a to samozřejmě ne pro všechny firmy je tady to vhodný. Je to velký, je to robustní, je to drahý, takže člověk si musí velice dobře spočítat, jestli jako potřebuje jako něco takového. Marketingová automatizace, to je téma na celý zvláštní podcast. Jasně. To se nebudeme dneska pouštět. Mám ale otázku na tělo. Jak přesně počítáte ROIku? No, záleží u čeho, záleží prostě na nějaký kampaně. Jako celkově počítaný ROI marketingu jakoby nemám, jo. Já jsem vlastně začal tím, že během toho prvního roku jsem teda udělal analýzu, nastavil marketingovou strategii, vytvořil nějakou vizi, kam se chceme dostat, začal jsem realizovat prostě spoustu projektů, kampaní, dílčích věcí, obměnil jsem částečně tým, takže to byla spousta práce, ale co jsem udělal, bylo v podstatě monitorování všech jakoby měřitelných výstupů, výsledků. Prostě máme dashboard, v kterém monitorujeme a měříme všecko, co se monitorovat a měřit dá. Od přístupu na web, přes open rate v e-mailové komunikaci, účasti na konferencích
a tak dál. Sociální sítě, samozřejmě engagement, prostě nárůsty fanoušků a takovéhle podobné věci. A když se teda ptáš konkrétně na to ROI, tak já jsem schopný teďka to dělat třeba na konkrétním projektu. Jo? Když zase mám tady ten jeden příklad dotace z Evropské unie, tak tam prostě až padne zakázka, tak jsem schopný spočítat, kolik jsme do toho dali, co to přineslo zpátky. Další věc jsou konference. Můžeš dělat placené konference, pokud máš fakt dobrý obsah. Můžeš udělat platformu prostě, do které ti lidi přijdou ho vlastně jakoby konzumovat a pokud je to natolik relevantní ten obsah, tak si můžeš dovolit prostě i vybírat vstupný, že jo? Takže prostě tam se dá počítat ROI jakoby těch daných konferencí třeba. To je něco, co jsi taky naučil v Social Bakers? Ne, tak jako konference se v KPMG dělaly od jak živa. Těch placených je jakoby minimum, ale jakoby ten systém eventů prostě tady byl. Nicméně ano, jakoby si narážíš na Engage a Social Bakers, tak tam to jakoby jede ve velkým a má to obrovskou úspěšnost. Jasně, jako jedna věc je dávat ven obsah zadarmo, ale ještě lepší je, když přijde klient, zaplatí ti za to, že mu vlastně něco nalíváš do hlavy a pak se ještě stane tvým klientem. To je samozřejmě ideální scénář. A myslím, že všichni se o to tak nějak snaží. Dobrá, pokud nemáte ještě úplně přesně spočítané to ROI, tak může možná se pohybovat trošku na poli dojmu, že co jiného nám zbývá, ale kdybys měl říct, co ten rok a půl toho content marketingu nebo zavedení tady těch procesů do KPMG přinesl třeba v té trichotomii těch paid, owned a earned médií, má to nějaké jako vyústění? Nebo nějaký... Tak jako určitě jakoby první takový indikátor toho, jestli to funguje, nefunguje, zpětná vazba od klientů, kterou já dostávám zprostředkovaně od vlastně lidí tady z firmy. A ta zpětná vazba je dobrá, lidi prostě si těch věcí všímají, vnímají to. Když jsme vlastně dělali vánoční kampaň, která byla čistě opravdu jakoby, chci říct jako brandová, ale ona byla hodně i CSR, vlastně jsme pomáhali dětem s vadou sluchu a vlastně komunikovali jsme s klientama, zapojili jsme je do nějaké takové jako interaktivní aplikace, tak zpátky chodila úplně úžasná zpětná vazba a já jsem přesvědčený o tom, že to prostě to vnímání firmy někam posouvá. Že ty lidi prostě, že to v nich něco nechá, nějakou emoci. Pokud je ještě dostaneš jakoby do toho B2B biznesu nějakou emoci, to tam jako úplně častý není, tak pak seš tam jako opravdu zakotvený. Jo. A to ta akce, musím říct, teda na ty Vánoce byla jakoby hodně lidma tady interně vnímaná jako něco, do čeho ani jakoby nechtěli jít, ale ve finále my jsme to udělali i tak, že jsme vlastně oslovovali ty klienty jakoby přímo z e-mailových adres, z e-mailů těch jakoby jejich protějšků tady a zpátky jim chodila teda zpětná vazba od těch klientů a ta se zase jakoby dostávala ke mně a byly to jako úžasný vzkazy, který nám jako dávali zpátky, prostě jak si jako váží toho, že jsme pomohli a mě to taky jakoby hrozně jakoby udělalo dobrý pocit, protože to bylo pro dobrou věc, takže když zkombinuješ jakoby tady ty věci, že to je pro dobrou věc, že prostě tím jakoby podpoříš nějakou jako vazbu ke klientům, dostaneš jakoby zpětnou vazbu dobrou, tak jako to si myslím, že je jakoby ten měřitelný výsledek marketingu, že to prostě funguje. Já jsem narážel ještě na jeden přínos, kdy se tak trochu zdá, že tím, když si buduješ ty své vlastní kanály a máš třeba víc followerů na Twitteru a máš větší počet odběratelů na Twitteru a víc lidí chce ten tvůj časák, protože ho chce sama od sebe, že se tam tak trochu tím vymaňuješ z područí médií, protože jinak si pořád v té pasti, že pokud oni o tobě nenapíšou a basta, ty s tím vlastně jako nemůžeš nic udělat, kromě toho jít a zase si něco koupit, nějakou reklamu, ale tohle je třetí možnost, a je to taková jistější možnost. No jasně, je to přesně tak, jak říkáš. U těch médií, jakoby těch existujících, tak tam máš samozřejmě výhodu, že oni mají nějakou už jakoby čtenářskou základnu. Takže ty si tam vlastně kupuješ jakoby dosah, jakoby dvě věci si kupuješ. Kupuješ si reach, kupuješ si dosah jakoby k té svojí cílové skupině, který pokud teda nemáš ty vlastní kanály, tak ho nemáš. A kupuješ si jakoby nějakou relevanci toho, že se na to kouká někdo jakoby třetí strana, pokud teda mluvím o nějakém jakoby PR kontentu, článku a tak dále, pokud to není vyloženě jako obtisknutá reklama, to si myslím, že jakoby tu váhu samozřejmě máš ještě o něco nižší. Teďka zase, když se vrátím k tomu PR summitu, že, tak tam říkal šéfredaktor Mediáře, že vlastně co
jakoby zbývá těm médiím, těm nezávislým médiím, že když oni vlastně jakoby nemají ty budžety v firmě našeho typu, nebo prostě, když si firma postaví vlastní médium, jedou jenom přes ten content, žijou z inzerce. Ano, já chápu, je to prostě těžký, ale jakoby tady ty dva světy se spolu musí naučit koexistovat. Jo. My jsme třeba toho Marvika první číslo jsme distribuovali jako příbal Ekonomu. Mm-hmm. A já jsem si říkal, oni mě z toho Ekonomu určitě zavolali, hele, to je normální časák, jako to je jako naše konkurence, to vám k tomu nedáme, ale oni to brali, jako když tam přibalíš prostě reklamní materiál, jo. Takže úplně v pohodě, že my jsme se dostali ke 12 000 předplatitelů Ekonomu, v tom časáku byla prostě reklama na to, zaregistrujte se pro odběr online verze, takže to bylo fajn, takže jsme se svezli trošku na Medvědovi, jako, ale jako máme s nima skvělý vztahy, prostě funguje to, jo. Takže já si myslím, že tady ty dva světy, říkám, jako se musí naučit koexistovat. Mm-hmm. A stejně je to třeba na webu. My dneska web máme ještě jakoby ve takovém tom starém klasickém režimu, že tam je prostě jako popis těch služeb a takový je to hodně statický, že když tam přijdeš jako teď a za týden, tak tam najdeš v podstatě pořád to samý, ale měníme to taky v podstatě na obsahový web, kde budou jakoby články, videa, kde to bude prostě žít, no, aby tam ty lidi vraceli. Ty jsi, Romane, přišel už více firmami a několikrát se ocitl v roli, kdy jsi musel budovat marketingové oddělení do začátku, anebo že si ho musel významně přebudovávat. Každopádně si tam byl nový, často se byl v pozici šéfa, od kterého se očekávalo něco nového nebo nějaké jasné příkazy a rozkazy, kudy se dál ubírat. Nacházíš nějaké společné jmenovatele těch situací, kdy jsi nový v tom marketingovém oddělení? Dá se třeba říct, že je něco skoro vždycky špatně a že něčím, že někde se musí začít skoro vždycky stejně a že třeba se spravují pořád ty stejné věci? Nebo že to je hodně typizované? Tak samozřejmě, pokud někam nastoupíš a chce se od tebe nějaká změna, no tak ta změna musí proběhnout i v úrovni toho týmu. Jo. A to je změna třeba uvažování, přemýšlení o věcech, o kterých prostě předtím přemýšleli jinak. Potřebuješ se podívat na to, jestli tam máš schopnosti a dovednosti u lidí, kteří ti pomůžou realizovat vlastně ty věci, které jsi tam přišel udělat. A samozřejmě potkáš většinou dva jakoby možný nastavení. Buď potkáš tým, který se těšil na to, že tam bude někdo, kdo podpoří jejich myšlenku a jejich úvahu o změně, takže to si krásně sedne. A nebo se ti, což je jako méně častý, a nebo se ti stane, že prostě přijdeš někam, kde ty lidi nemají tu stejnou vizi jako ty, nemají tu jakoby zkušenost třeba v té oblasti jako ty a pak teda se musíte bavit o tom, jestli není pro obě strany vhodnější teda udělat změnu jakoby v tom obsazení. Takže první věc, se kterou se musíš vždycky zaobírat, je zamést si, nebo udělat si pořádek v tom vlastním chvíličku, podívat se na ten svůj tým vlastně. Určitě, jo, jako některý lidi, jak jsem říkal, prostě nastoupí do toho, mají stejnou vizi, nemusíš jim říkat, co vlastně mají dělat, protože oni to ví a dělat to chtějí. Některý lidi to prostě nedají, odejdou sami, některý prostě s některýma se musíš domluvit, no. Takže mám to chápat tak, že Roman Macel vždycky někam přijde a vyhodí půlku týmu. Ne, já to takhle nechci jako říkat, není to tak. Ale prostě záleží na té situaci. Někde ta nutnost změny je větší, někde menší. Prostě. No třeba v KPMG máš hodně nových lidí v týmu. Tady si to vzal podle mě hodně. Jo, ale tak jako to nebylo jenom o tom, že bych lidi měnil. Někteří prostě odešli do jiného oddělení v KPMG, někteří odešli mimo KPMG, někteří odešli na mateřskou a ne všichni prostě jako by tady to uplatnění jakoby dál nenašli. Jo. Ale prostě ta situace je taková, že v podstatě dneska v tom týmu je v podstatě jeden člověk z toho původního 10členného týmu. A jaké to má podle tebe jako přínosy, když si tam dáš nové lidi? Ale no tak jako je to samozřejmě o tom, že já ty lidi nabírám právě podle toho, jakou mají vizi. Jestli ty věci vidí stejně jako já, jestli prostě uvažují podobně, jestli to chtějí dotáhnout do toho stavu a ten vysněný stav jakoby máme společný, jo, tu vizi. A
To je alfa omega. Prostě, a nebo pak najímat talenty, samozřejmě jako mladí lidi, kteří třeba tu zkušenost nemají a tam zase, když vidíš to nadšení, to energii, tak jako jasně, budeš s nima trávit víc času, budeš je to muset učit, ale oni se učit chtějí a prostě ti to vrátí. Že? Samozřejmě pak máš i jakoby různý úrovně jako seniority, což zase jako se odráží na platech a na jakoby na celkový zátěži toho týmu přes jakoby, finance. Nicméně ověřil jsem si, když prostě najmeš člověka, který má stejnou vizi a který má energii, jednak to bude mít skvělý vliv na ostatní lidi v týmu a jednak mu nemusíš každý den říkat, co chceš, aby dělal. Naopak on ti říká, hele, já bych dělal prostě tady to, tamto a ty si jako pak jako vybíráš, směruješ, koučuješ. Je to fakt jiný. Je to fakt jiný, než když máš prostě lidi, kterým jako musíš jakoby říkat prostě krok. Krok. Jako. To se tě asi ani nebudu ptát, chtěl jsem se zeptat, jestli je důležité, abys ty jako vedoucí toho týmu měl nějaké slovo v tom hiring procesu, ale vidím, že to je asi celá stěžení. Si děláš jako sám úplně, že jo. Jako, já u toho mám samozřejmě HR, což je dobrý, vždycky, když máš u pohovoru ještě jednoho člověka, ne vždycky se mi to podaří jako sladit termínově a tedy, ale vždycky, když tam mám jako kolegyni Pavlu z HR, která je skvělá, tak ona mi řekne věci, které já jsem vůbec neviděl. Protože jednak tobě tíží dvě věci. Ty prostě toho člověka už potřebuješ. Ano. Jo. Tebe to zabírá hrozně času, protože prostě to je jako pohovoru a takže jsi schopný jakoby si některého toho člověka tam rovnou nechat prostě. A ona pak jako ti řekne, hele, ale jako tady jsem prostě jako vycejtila tamhle a pak jako musíš dát za pravdu, jo. Takže jakoby to rozhodnutí je na mě, mám u toho prostě ještě jí. Ale víš, co jsem teďka udělal jinak u těch jako posledních hajrů? Já jsem si nejdřív ten tým nastavil, jakoby obsadil prostě 2-3 klíčovými lidma, kterým prostě jako věřím, který prostě mají tu stejnou vizi. A ten zbytek už jsem nechal vlastně ten tým, aby si jakoby dovybral. To znamená, já udělám nějakou jako předselekci a pak většinou nechám ty lidi odprezentovat nějaký case před celým týmem, což některý, a obzvlášť ty juniorštější pozice, totálně vykolejí. Jako já mám prezentovat něco před lidma, Ježiši Kriste, jo. Ale zase, to je další ověření si, jestli ten člověk prostě tam zapadne, jestli je schopný tady to, jestli do toho chce jít, jo. Takže prostě strašně se to vyplácí, jakoby nechat ten tým spolu rozhodnout. Postupem, že si nastavíš s těmi úvodními lidmi nějakou sdílenou vizi a to možná předpokládá, že se nastaví podobná nějaká kultura v tom našem oddělení a pak už se to samo replikuje, protože známe, že lidi si potom vybírají lidi, kteří jsou jim podobní a ta firemní kultura, ne firemní v vašem případě, ale toho konkrétního vašeho oddělení se potom může replikovat dál, což zase má benefit, že máte potom lidi, kteří přemýšlí nějakým způsobem koherentně a může ti to dobře šlapat. To je dobrý. Každopádně nestalo se ti někdy, že se to obrátilo proti tobě, že si třeba musel se rozloučit s někým, kdo byl v té firmě déle než ty samozřejmě, mohl tam mít nějaké zastánce, mohl si na tebe trošku někde stěžovat na vyšších místech a mohl ti tak způsobit trouble. Nestává se ti tady ta věc? Jakože se musíš rozejít s někým, kdo tam prostě, no tak jako já jsem říkal, některý lidi, s některými jsme se prostě museli dohodnout a tu spolupráci ukončit, ale ono to nebylo o tom, že by ty lidi třeba jako nedělali dobře to, co dělali, jo. Že jo, tady na těch pozicích prostě nevyměňuješ lidi za to, že by, já nevím, málo dělali, nechodili do práce, nebo já nevím, nebo prostě jako většinou je to o tom, že potřebuješ lidi, kteří budou dělat něco jiného, než ty lidi, kteří tam byli doposud a ty to neumějí a teďka nemáš prostě rok na to, abys to učili a ještě ani nevíš, jestli, když se to naučí, jestli to teda budou dělat jakoby dobře, protože to je fakt jako nová věc. A takže ti jakoby nezbyde nic jiného, než si ten jakoby skill tam jako přivízt zvenku, že jo. A jak jsi říkal, že když najmeš prostě jakoby 2-3 lidi, tak se to pak začne nabalovat, je to pravda, my se dneska si myslím v tom týmu dobře doplňujeme. Hodně se díváme na to, aby každý nový člověk měl jakoby kromě svý nějaký klíčové kompetence i vztah k digitálním médiím, sociálním sítím, aby prostě tady to pro něj bylo úplně jako naturální prostředí a aby uměl psát. Hele, já jsem si doma uvědomil, že když děláš content marketing, tak ty nemůžeš outsourcovat tu klíčovou kompetenci, což je vytváření toho contentu, třeba v té textové podobě. Ano, když dáš něco jako video a tak dále, tak to se jako koupíš venku. Ale potřebuješ, aby to uměli ty lidi vevnitř. Dneska v podstatě každý ten marketák musí umět napsat prostě kvalitní text, jo. To ještě rozdíl, když jsme se na začátku bavili B2C, B2B.
v tom B2Cčku si vem, že ty většinu věcí outsourcuješ prostě u renomovaný reklamní agentury většinou, jo, jako ty kreativní a ty nápady, seš vlastně takový trošičku jako v uvozovkách, jako přenášeč, že jo, jako vody. Ale já jakoby chci, aby, když prostě přijde, jako padne kosa na kámen a bude se muset jako zužovat, katovat budžety, tak aby první, co bych jako odříznul, byli dodavatele. Abych to byl schopný dělat prostě interně. Ty dodavatele používáš prostě na to, že potřebuješ rozšířit kapacitu týmu, anebo že teda si kupuješ něco, co neděláš každý den, proto ten skill jako nepotřebuješ mít jako ve firmě, že jako střihání videí nebo takové věci. I když dneska ten videokontent je tak důležitý, že si skoro říkám, že potřebuji mít v týmu prostě někdo, kdo bude stříhat videa. Protože jako je to pak drahý, že když to kupuješ jako zvenku. Takže chci prostě, aby tam tady ty kompetence byly, aby byly fakt v tom týmu. No, já si myslím, že psaní, já jsem hrozně rád, jsem vystudoval žurnalistiku, protože mnohokrát jsem v životě uvěděl, že to skill, který se dá uplatnit jako na spoustě místech, jako od toho, že píšeš inzerát, přestože děláš content marketing, přestože dokážeš se obhájit vůči šéfovi jako a spoustu dalších věcí. Jo. To je opravdu jako skill, který možná dneska znovu vyvěrá na povrch. A lidi to podceňují, lidi si myslí, jako psát umí každý, není to pravda, to je to fakt těžký, je to těžký udělat, hlavně jakoby komplexní a složitý věci, prostě jednoduchý sdělení, že jo, to jakoby ten trichtýř zúžit to prostě do toho jakoby jednoho bodu nadpisu, to není jednoduchý. No. Konec konců každý si potřebuje psát statusy na Facebook, takže proto by se mělo učit psát. No, asi se shodneme, že děláš teda poměrně velké změny minimálně ve složení toho týmu. A to navíc časově koliduje s tím, že jsi krátce ve firmě. No naopak, já si myslím, že to je právě proto, že jako dobrý ty změny udělat jako brzo. No jasně, ale jakým způsobem si pro tak velké změny získáš buy v té firmě? Jako, kde na to se... Ale tak jako většinou když jakoby někam nastupuješ, tak první, co se tě jako tvůj šéf bude ptát je, no a jak to vidíš s tím týmem? Jo? A jako nějaký změny, jako oni to totiž očekávají. A člověk je pak z toho jako někdy i vystreslý, protože říká, že teďka musíme jako rychle rozhodnout, jaký změny udělat v týmu. Ono tady to se nedá moc uspěchat a na druhou stranu to nesmíš udělat ani moc pozdě. Jo, protože pak jako získáš i prostě vztah k těm lidem. Samozřejmě to je potom složitější, ale jako ve chvíli, kdy jako identifikuješ, že prostě to třeba jako dál nefunguje, prostě dáš nějakou zpětnou vazbu, nebo prostě jako vidíš, že tam ten skill není, tak je lepší prostě jako do toho seknout. No. Ale a ten buy-in ve firmě, no jasně, tak jako musíš prostě ty lidi jako obejít, zeptat se i jakoby na jejich názor, ale ve finále oni ti většinou řeknou, hele, to je tvoje rozhodnutí. Pokud ti to řeknou, tak jsi ve správné firmě. Mm-hmm. No mně se přesto zdá, že, a teď možná si to trošku domýšlím, tak mě oprav, ale že ty jsi ten buy-in získal tak trochu tou vánoční kampaní. Protože to bylo vlastně krátce ve firmě a byl to poměrně úspěšný počin, už si o tom hovořil před chvilkou, že jste na to dostali spoustu dobré zpětné vazby. Nebyla to taková první. No my jsme předtím ještě udělali jednu věc, a to bylo náborová kampaň, protože strašně důležitý jakoby tady ta oblast toho employer brandingu a náborového marketingu, protože my ročně najímáme přes 100 absolventů vysokých škol, takže jakoby hodně komunikujeme tady na tu celou skupinu a když jsem nastoupil, tak první zadání, který bylo, hele, v září začíná nová náborová sezóna, potřebujeme novou náborovou kampaň. A říkali, že máme 5 týdnů na to, tyjo. A že to nebylo jednoduché udělat. A i jakoby jedno ze zadání bylo prostě nastavit jako dobrou spolupráci s tím interním týmem vlastně HR. A to se povedlo. Já si myslím, že tady to byl jakoby ten odrazový můstek, že se nám fakt dobře povedla tady ta kampaň. Prezentace na VŠE v rámci veletrhu šance, v rámci Big Four Day, kde jsme dostávali zpětnou vazbu. Jo. A to zpětnou vazbu dávali ty studenti a dávali to na všechny firmy, které se prezentují. A to tam máš firmy jako prostě Škodovka, jo, pivovary a tak dále, prostě, který tam můžou postavit pípu, a jako ty lidi prostě od nich nedostaneš od toho stánku. A dostali jsme zpětnou vazbu, jsme měli nejlepší prezentaci. My jsme tam měli fotokoutek, měli jsme tam Šárku Pančochovou, kterou sponzorujeme, ta se tam s lidma fotila, lidi to bavilo, bylo to skvělý. A pak, když byl Big Four Day, což je, že máš vlastně Big Four firmy zavřený jako vždycky v jedné učebně a studenti chodí a poslouchají, jakoby, co která vlastně říká, tak jsme to taky udělali úplně jinak. Udělali jsme to jakoby takový jako televizní kvíz v uvozovkách, že prostě jsme hnedka rozdělili
do skupinek, do týmu dávali prostě nějaký otázky zábavný, odborný a ty lidi taky jakoby nás pak vyhodnotili jako nejlepší prezentaci v rámci Big Four, což se nám historicky nikdy nepodařilo, ale vždycky jsme potom hrozně toužili. Takže to byly jakoby dva první takový jako počiny, které si myslím, že byly vnímaný jako pozitivně hodně. Kdybych si dovolil abstrahovat toho, co jsi teď řekl, abychom si mohli odnést nějaké ponaučení o tom, jak úspěšně budovat teda marketingové oddělení ve firmě, protože já si myslím, že ty s tím máš zkušenost. Dá se teda říct, že důležité je udělat si nějaký výzkum, nastavit nějakou vizi, poměrně rychle to oddělení přeorientovat, obrátit na svou víru, pokud to nejde, tak doplnit novými lidmi a někde ještě u toho všeho udělat nějakou jednu dobrou věc, kterým se získáš. Jo, to si myslím, že se shodnul dobře. Musíš udělat rychle nějaký win. rychle musíš fakt přinést nějakou zakousnutýho zajíce. Jo. Aha. A jak to člověk má vycítit? Co by pro něho mohl být, pokud se odstane v takové nové roli? Jak by to mohl vycítit? Co by mohl být ten zajíc pro něj? Aby si na tom nevylámal zuby. Musíš poslouchat, no, tak jako cítíš, že jo, slyšíš, co prostě je teďka před tebou jako první nějaká challenge a chytnout se prostě toho, kde víš, že můžeš jako zabudovat, že to je dostatečně důležitý, že to bude dostatečně vidět a věřit se na to, že to zvládneš. Je nějaká osoba nebo marketingový počin z českého prostředí, který tajně obdivuješ, jako že si říkáš, to jsem měl být já, kdo to vymyslel a já jsem za to měl pozbírat všechny ty ceny. Ale mě se docela teďka zaujal, jsem čet v hospodářkách rozhovor s klukama z firmy Myton. Mm-hmm. Jsou liberečáci, tuším, a ty udělali jako spoustu projektů. Já o té firmě jsem předtím neslyšel, ale o těch jejich projektech samozřejmě ano, že jo, jakoby Dáme jídlo, Rohlík, Heuréka a Slevomat a prostě tam jsem si říkal sakra, tyjo, to jako by mě bavilo, nebo to jim jako skoro závidím, protože udělali opravdu věci, kdy vlastně propojili ten offline, online svět, jo, vlastně prostřednictvím jakoby nějaký technologie prodávají prostě jako normálně jako klasický zboží, že jo, potraviny a tak dál. To si myslím, že je jako úžasný nápad a dál jakoby někam investujou, tak to mě v poslední době docela oslovilo. Jako kluci z Mytonu jsou rozhodně hodně obdivu, zvlášť proto, jako v jakém věku se jim to všechno podařilo. Tak tam se asi shodneme. Kdybys měl dát jednu životní radu markeťákům na začátku jejich kariéry, co bys jim buďte kreativní za všech okolností. Já když jsem nastoupil do KPMG, jak jsem si říkal, no tak tady teda jako kreativu jako asi moc nezavadím. Ale na druhou stranu ve finále to byla právě kreativita, která vlastně umožnila ty projekty jako udělat úplně jinak. Jo. A jako já si pamatuju, jednou jsem měl šéfa vlastně ještě v Gčku a ten mi říká, jako hlavně nebuď kreativní, hlavně to udělej prostě, jako nech to na té agentuře, to je ta kreativní agentura. No to mě tenkrát strašně urazilo, jo. Já si myslím, že kreativní jednak jsou všichni lidi na světě nějakým způsobem. A jako by ta kreativita, obzvlášť v tom marketingu, je prostě něco, na čem jako to všechno stojí. Jo, protože jako skoro nikdy neděláš jako jednu kampaň po druhý, že jo, stejnou. To vždycky to musí být dobrým nápadu. Takže to je prostě to, co bych chtěl vzkázat. Je asi pravda, že ta kreativita, ta služku, že se hodně zužuje do toho, jako kdo dokáže udělat hezčí vizuál nebo něco takového. No, to není, o tom to není, že jo. Kreativita prostě jako může být jako ve všem, co děláš. Prostě. Právě, no. A úkolem marketingu je nějakým způsobem dostat se k té tvojí cílovce, jo. Takže a tam jsou ty kreativní přístupy. Jestli uděláš časák, nebo uděláš event, nebo uděláš tohleto, jakým způsobem to uděláš. Kreativita má nějakou definici. Já jsem to jednou někde četl, myslím si, že to popisují jako schopnost dělat jakoby stejné věci různými způsoby. No. Takže takhle bych asi jako řekl, že to si myslím, že je důležitý. No. Máš nějaký užitečný tip, nástroj, aplikaci, software, cokoliv, co ti pomáhá v práci a co bys chtěl sdílet s lidma? Hele, já používám myšlenkové mapy. To už jsem slyšel od víc lidí, ale nikdy jsem to neviděl. Já si taky samozřejmě občas něco načmárám, ale já systematicky je používáš. No, já nakupuji vánoční dárky přes to, že si udělám mindmap. Jako. Protože to myšlení nefunguje lineárně, že jo? To funguje právě tím, že se ti jako ty synapse nabalujou prostě jedna myšlenka na druhou, rozvětvuje se něco, může se zase vrátit o krok zpátky. Hrozně se mi to líbí. Když jsem to jednou někomu ukázal, jsem říkal, že to je hrozný maglajs, jak se v tom vyznáš, jak někteří lidi jsou fakt zvyklí jet jako systém tabulky, tak jako mindmap je
prostě pro ně šílenost, ale mě to hrozně baví. A jako fakt v tom dělám kde co, teď já nevím, třeba prezentaci na PR Summit jsem prostě začal jakoby z jedné bublinky, která se mi jako někam rozrostla. Máš na to nějaký software? Jo, mám Might Manager, myslím, že se to jmenuje a ten je jako fajn, že to můžeš prostě, je to cloud, ale lezeš do toho prostě z mobilu a jako ze všech. A nějaký tip pro lidi, co by s tím chtěli začít, nebo dlouho to zvažovali, ale nikdy se k tomu nedokopali? No, možná bys to zkusili na ty vánoční dárky. Přesně, ale jako, prostě pokud řešíš nějaký komplexnější problém, který prostě může jakoby skončit x variantama řešení, tak si myslím, že to je fajn. No. Že to je fajn. A možná, když jsi v ústích a už na tím nedokážeš jinak přemýšlet, to by mohl být ten kick, který lidi potřebují. Ještě používám Evernote jako poznámkový blok, jako moc nenosím sebou trošku papír, prostě jako píšu si to tam, takže to je taky docela šikovný, no. A nějaká knížka marketingová? Ale mně se líbily teďka poslední, nebo jsou starší jakoby ty knížky, ale jako vzpomněl jsem si na ně Positioning the Battle for Your Mind od Jacka Trouta. Krásně prostě tam definuje, jak je důležitý mít vlastně v myslích zákazníků tu značku jako pevně zapozicionovanou a hlavně s tou značkou se prostě musí něco konkrétního asociovat. Jo. A ještě tam hezky vysvětluje, jak vlastně pro jednu oblast typu prostě, já nevím, když se řekne poradenská firma, když se řekne prostě značka auta, tak jako každý v té hlavě má prostě jenom ten jeden chlíveček na to, jako co tam je to první, že jo, takže to se tam hezky popisuje, tam spousta jakoby i vtipně podaných příkladů z praxe a jako hezky se to poslouchá, já jsem to měl jako audioknihu. A potom druhá, a to je Delivering Happiness od Tony Hsieh, který založil firmu Zappos a pak ji prodal za miliardu Amazonu, tak vlastně ten tam popisuje jednu úžasnou věc a to je, jak a já vůbec jsem to jakoby vodě nečekal, jo, jako, že to postaví na jako firemní kultuře tu firmu, že to vlastně bylo o tom, že vlastně ta firma, že ho prodávala obuv přes internet, což i na začátku jako měli takový, jako to si koupí boty přes internet, pak zjistili, že ano. A vlastně celý to bylo postavené na tom, že on právě jakoby hrozně dbal na to, aby ty lidi měli stejné firemní hodnoty, aby prostě tam nabírali lidi, kteří jakoby sdílejí stejnou myšlenku a potom ta firma se v podstatě jakoby řídí sama, že tam pak nemusíš běhat jako kontrolní prostě pes a jako všecko prostě jako manažovat sám. Takže oni vlastně to dělali i tak, že jakoby tu knihu vlastně, jakože sepsali knihu firemních hodnot a nechávají ty lidi do toho psát a každý, kdo tam přijde, tak si prostě přečte a jakoby nakoupí tu myšlenku. Jo? Tak to se mi líbilo, to bylo dobrý, bych to poručil. Jestli se nemýlím, já jsem to teda nečetl, ale jestli se nemýlím, tak Zappos dokonce dělali to, že po zkušební době ti nabídli několik $1000, pokud se rozhodneš skončit, právě proto, aby si byli jistí, že lidi tam nezůstávají kvůli mzdě, ale... Jo, to je pravda, ano, to dělají. A oni dokonce mají vedlejší produkt na tom Delivering Happiness, oni na tom dělají normálně zájezdy, konference a na tom vytvořili jakoby marketing, jako další věci, no. Romane, to zajímavý rozhovor, možná, že lidi by se chtěli o tobě dozvědět něco více, můžeš říct, kde ti můžou najít? Twitter, nějaký web? Určitě přijímám všechny requesty, pokud teda to nejsou úplně nějaký jako podezřelý na první pohled, tak na LinkedInu, na Twitteru. Jak jsi na Twitteru? Roman Maco. Jo, mám handle. A takže to je na těch dvou sítích. A odpovídám jako rychle, no. OK. Takže tak. Tak díky za rozhovor. Já taky děkuju. Přátelé, ještě nikam nečkejte, ještě mi minutku věnujte, protože za prvé ještě nemáte ten odkaz, takže ještě nevíte, kde se podívat na Romanovou oceňovanou kampaň, časopis Marvik, knížku 25 let svobodného podnikání a další věci, o kterých byla dnes řeč. A hlavně, kde si můžete stáhnout dotazník, který rozeslal Roman Big Bossům v KPMG, necenzurovaný a autentický. A za druhé, většina z vás ještě nemá The Marketing subscribenutý v iTunes, tak to udělejte. Prosím vás, poslouchat podcasty na počítači je zločin. A nemusíte mít krásný nový blištivý iPhone, to je mýtus. I pro Androidy existují aplikace na správu a přehrávání podcastů.
No fakt, zase, běžte na tu stránku, na Dvě dobré, tam mám odkaz. Proč byste to měli dělat, se možná ptáte? Protože jinak vám uniknou další díly. A už příště to tady bude s Petrou Jankovičovou, ředitelkou reklamní agentury Triad, která vyrostla za 3 roky z 5 na 55 lidí. A jestli je nějaká agentura v Česku právě teď žhavá, tak je to Triad. Věřte mi, to už je dobrý důvod, proč si stáhnout podcastovou apku. Takže kde to všechno najdete? www.pavelšima.cz/Maco, jakože Roman Maco, chápete? pavelšima.cz/Maco. Díky a příště zase čus. Tuto epizodu vám přináší SEAll. Pokud jste někdy vyhodnocovali úspěšnost online marketingu čehokoliv, určitě to znáte. Google Analytics si dokážete do posledního kliku vyhodnotit všechno, co se odehrává v interakci s vaší webovkou. Takže víte přesně, kolik kliků a online konverzí vám přinesla která kampaň nebo rozeslaný newsletter. Ale nikdy jste nebyli schopni vyhodnotit a atribuovat ke konkrétnímu zdroji jednu věc. A to telefonáty a telefonické konverze. Telefonáty od potenciálních klientů jsou často černou dírou, do které padají marketingové náklady, aniž jsou firmy schopny vyhodnotit jejich návratnost. Říkám sice jsou, ale měl bych spíše říkat byly, protože SEAll je řešení, které odpovídá přesně na tuto potřebu mnoha marketérů. Systém, který používají například některé české banky, ale i mnoho menších biznisů, je mimochodem cenově velice dostupný. V závislosti na návštěvnosti vašeho webu jej můžete pořídit už za pár 100 korun měsíčně. Navíc, pokud použijete promokód DEMARKETING, získáte 50% slevu na první měsíc. A jak to tedy funguje? Tak jednoduše, že se divím, že už to neudělal někdo dávno před nimi. Pokud máte na webu například stránku s kontakty, nebo, což je ještě chytřejší a dnes možná i rozšířenější, máte telefonní číslo přímo v hlavičce webu, zákazníci vám na něj volají a vy nemáte šanci zjistit, jestli přišli na váš web přímo z nějaké PPC kampaně, z odkazu ve fóru, z postu na Facebooku nebo odkudkoliv jinut z džungle internetu. SEAll si zobrazí toto vaše jedno číslo v kódu a ten kousíček kódu nahradí malým JavaScriptem, který bude namísto neustále stejného čísla rotovat čísel několik set nebo i 1000. Pokud někdo zavolá na toto konkrétní číslo, telefonát je přepojený přes systém SEAll a ten do vaší Google Analytics zpětně zaznamená splněný cíl, ke kterému přiřadí všechny obvyklé údaje o zdroji návštěvy nebo názvu kampaně, ze které volající přišel. A jestli jste se začali při slovu JavaScript trochu potit a další 2 věty pro vás byly už moc, Geek Talk, nezoufejte. Stačí, abyste si zapamatovali, že díky tomuto systému budete moct vyhodnocovat nejen webové, ale i telefonické konverze. O všechno ostatní, o implementaci a podrobnější vysvětlení se postará tým SEAll a to zdarma. Platíte jen měsíční poplatek, službu můžete kdykoliv ukončit a co je úplně nejlepší, pokud použijete promokód DEMARKETING, získáváte 50% slevu na první měsíc. Mimochodem, testovaná čísla se dají umístit i jinam než na web, takže pokud byste chtěli třeba testovat, jestli vám více lidí zavolá na číslo z růžového nebo zeleného plakátu, lze to taky. SEAll najdete na adrese c-all.cz. Ještě jednou c-all.cz.